Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's playe Dirt 4. Nacházíme se v celkem rané fázi mé kariéry, ale vše šlape jako po másle, alespoň prozatím. Jak se tady můžete podívat, hodlám se rozšířit nebo respektive upgradeovat podporu sponzoru v mém týmu, což si myslím, že je velice dobrá počáteční investice, protože samozřejmě stojí to dost, ale čím rychleji si odemknu více slotů pro ty sponzory, tím více z toho jakoby v dlouhodobé jakoby období vydělám, protože budu moci mít více sponzorů, což znamená, že budu moci každý závod vydělávat více peněz a tím pádem se mi ta investice rychleji vrátí a v konečném výsledku jakoby na tom více vydělám. Takže to si myslím, že je jeden z rozumných počátečních upgradeů. Navíc ne úplně všechny si můžu hned od začátku dovolit, ne kvůli financím, ale kvůli toho, že každý ten upgrade má ještě jakoby minimální limit levelu vašeho, na kterém musíte být, než si ho můžete dovolit. Jak vidíte tady na úroveň D, třeba ta podpora sponzoru, musím být na levelu 6. Úroveň C musím být na levelu 10, jo? Čili ne úplně všechny si můžu dovolit, některé si nemůžu dovolit ani na tu základní Ečkovou úroveň, ale tu podporu sponzoru ano, takže pojďme těch 20 000 investovat. Všechny vydělané penízky právě odplavaly pryč, ale myslím si, že se to vyplatí, takže se na to můžeme rovnou vrhnout, protože tuším, že tam právě máme ještě jednoho toho sponzora potenciálního, kterého bychom si mohli nahodit na auto. Myslím, že jsme tam tady nahodili LNX a teď tam bylo ještě ten druhý, takže pojďme na to mrknout. Uvidíme, doufám, že nám přinese do týmu, do naší týmové kasičky co nejvíce peněz. Ano, jak vidíte, druhý slot se nám odemkl. Safety reverie, to je podle mě nový nějaký. Máme jich hodně. Terra Trip, Zoom Sound, Laboratory, Corbo Seed, sakra, těch je tady tolik. Dobré, tak který nám dá nejvíce peněz? To je nejdůležitější. Rager Suspension, OK, 2000. 10, tak to je masakr. Tak tenhle nám dá nejvíce. A tři šampionáty je ten kontrakt. OK, já myslím, že to můžeme zvolit. Jak vidíte, tady na přední části vozu i na boku bude umístěná ta reklama toho sponzora. Nevadí. Pojďme přijmout. Jak vidíte, i s těmi sponzory si jakoby vyvíjíte nějakou důvěru, řekněme, nebo něco na ten způsob. A čím lepší je, na vyšší úrovni je, tak tím asi více peněz budete od nich dostávat a podobně. Takže je dobré asi plnit ty jejich cíle, kromě toho, že vám to samozřejmě přinese více peněz. Takže máme nového sponzora. No a je na čase se vrhnout na další závody, co říkáte? Nemám teď dost peněz, abych si koupil další vůz a teď ani momentálně nepotřebuju, protože v tom šampionátu, kde se nacházím, to je stejně R2 třída, kde mohu použít právě tu svou Fiestu. Jinak, co dalšího by se tam potom nabízelo? Z té R2 toho opládáma nepotřebuju. Potom další by byla ta R4, nebo NR4 na řadě a tady budeme mít na výběr buď Subaru VRX, a nebo Mitsubishi Lancer. Ten Lancer je neskutečný. To bych určitě preferoval před tím Subaru. Krása, 53 tisíc, to myslím, nebude trvat moc dlouho a našetříme si na to. A to by možná byl další takový cíl, do čeho investovat. Každopádně, pojďme se na to vrhnout. Jak vidíte, čeká nás ještě druhá ta americká rally v Michiganu. Druhá ze dvou z toho šampionátu Michigan Wood Rally. První jsme vyhráli, takže doufujeme, že se nám bude dařit i v té druhé. Podívejte se na to převýšení. Brutální. Celkově vypadá tato trasa taková hodně komplexní oproti těm některým předchozím. Bude tady spousta mlhy údajně. Jedeme ráno. Krátká trať, ale myslím, že to bude hodně obtížné. Tak doufáme, že se s tím poperu teda. No a jak vidíte, ta viditelnost je hodně špatná a cíle od Elonexu neobnovovat si auto po nějaké havárii a méně než 4 sekundy penalizace. To se mi zatím ještě ani jednou
nepovedlo nesplnit, takže věřím, že by to mohlo klapnout i tentokrát. No, jde se na věc. Doufám, že mi zase jako v minulém závodě odpadnou nějací ti nejlepší soupeři. Al-Kuwari má poškozenou převodovku. OK. Co ty upgradey? Mám to na C-čku. Co když bych třeba zkusil vylepšit na B-čko? Na B-čko, abyste si mohli jakoby vylepšit B-čkové součástky, budete potřebovat na B-čkové úrovni i tu vaši továrnu. Což nemám samozřejmě. Takže tady žádný upgrade jen tak vyřešit nepůjde. Takže dámy a pánové, pojďme na to. Let's get a clean stage. A good race will get us a good rep. Hele, Rager Suspension, tady i na těch cedulích. To je náš sponzor také. Russo je tedy lídr té naší skupiny. Ty vole, ta viditelnost je šílená. Tak to bude sranda. To bude asi sranda. Teď bude muset maximálně se soustředit na mého navigátora. Takže když budu mluvit trochu méně, než je zvykem, tak se omlouvám. Ty vole, to jsem se díval na výsledkovou tabuli. A málem jsem se sešrotoval. Vypadá to, že vedu. S drobným náskokem, ale vedu. Tady opatrně. Opatrnosti není nikdy dost v takovýchhle závodech. Že samozřejmě opatrně pojedou i ostatní. Ale vypadá to, že vedu před Rusoem. No je super, že tady je jakoby různé počasí, různé denní doby, tím pádem to vše přidává na zajímavosti těch rally. Ty vole. Je to hodně takové nerovné ten povrch a není to úplně ideální, ale zatím to zvládám. Blížíme se pomaličku k cíli, poslední mezičas před námi. Opatrně na vracečku. Nevyšlo mi to. Tohle bude samozřejmě velká ztráta. A myslím si, že už se mi nepovede Rusova dohnat. I když vypadá to, že nakonec ano. Ne. Fuf, ale druhé místo je také velice dobré. A navíc podívejte se na tu ztrátu. Mám ztrátu pouze 1/10. Potom Mercier už tam na mě ztrácí 4 sekundy zhruba. Takže jakoby rozjeté to máme velice dobře. A navíc s naším štěstím ten Mercier někde skape a bude mít nějakou poruchu. Pojďme se na to podívat, jak to tam je. Ano. Niemi Martin, no tam už jsou potom větší ztráty, takže pokud to neposeru, tak bych mohl dojet minimálně v top 5 a to by znamenalo možná dostatek bodů na to, abych v tom celkovém součtu byl první, no uvidíme. Pojďme se na chviličku podívat na replay. V té mlze. Šílené. A to ještě myslím není úplně ta maximální mlha, která může být. Protože jsem viděl nějaké video, kde tam tyhle skutečně člověk viděl tak metr před svůj vůz a víc ne. A nebo noční závody jsou prý také šílené. A to nás vše ještě čeká, takže máme se na co těšit. Pojďme tedy pokračovat. Myslím si, že vůz ani nebude potřeba opravovat, kromě vyčištění. Zatím se celkem slušně chovám k té naší nové mašince. Když nepočítám tu jednu menší havárii v tom úplně prvním závodě, tuším, ale doufám, že jste už na to zapomněli. Tentokrát, aha, tady jsou vlastně úplně stejné ty cíle. Russo bude tedy začínat, já jedu hned po něm. Jedeme v 10 hodin, takže už by tady neměla být mlha, si myslím, doufám v to alespoň. Takže pojďme opravovat. Žádné poškození, všechno v pořádku, čili můžeme vyčistit vůz.
Pojďme ho vyčistit a to je myslím vše, co tady uděláme. Podívejte se, jak se nám krásně leskne. No, naši mechanici, inženýři nemají tolik práce, ale věřím, že přijde okamžik, kdy to sešrotuju tak, že ještě budou s láskou vzpomínat na tyhle klidné časy. Pojďme na to. Ano, jak vidíte, krásné počasí. Neříkej. Takže Russo pokračuje v té dobré jízdě i v tomto druhém úseku. Takže on bude ten, se kterým se budeme muset poměřovat. Levá pětka, pravá šestka, OK. Ta Fiesta, jakoby musím říct, že si nemůžu stěžovat na chování toho vozu. Jede se myslím velice dobře, až na občasné problémky. Nevím proč, ale nedaří se mi nikdy s tou ručkou jakoby dostat ten vůz do takového smyku, abych tu vracečku jedním vrzem, řekněme, dal. Drobný náskok na Virtanena. Russo až pátý po tom prvním úseku. To je dobře. Opatrně. To jsem trošku přehnal a brzdil jsem víc, než by bylo potřeba. Další zbytečná ztráta. Ale teď je momentálně mým cílem nehavarovat, protože nějaká menší ztráta, třeba dvousekundová, třísekundová, to je všechno v pohodě. To v tom celkovém součtu mi nebude dělat nějaký velký výrazný problém. Takže raději je trošičku opatrněji, než tlačit nějak brutálně na pilu. Ty vole. Ti lidi tam stáli dost nebezpečně, tam ten menší skok mě málem mohl katapultovat a dopadlo by to katastroficky, jak už se mnohokrát stalo během různých rally. Ve skutečnosti, ty vole! A mluvil jsem o tom! Ne. Do prdele. Ty vole, mám sešrotované pravé zadní kolo, mám penalizaci, mám jakoby obnovený vůz na trati, tím pádem ani jeden ten cíl mých sponzorů nesplním a propadám se neskutečně, ten vůz se nedá ovládat, neustále mě to stahuje doleva. Tak, to je pruser, dámy a pánové, to je první vážnější pruser této kariéry. Ty vole, skutečně se to nedá řídit téměř. A podívejte se, jakou jsem už nabral ztrátu. A to samozřejmě výrazně výrazně posere i ten můj šampionát, nebo celý ten průběh toho šampionátu. Už jsme v cíli, ale obávám se, že nebudu z toho výsledku vůbec spokojen. Jak vidíte, celkově... No já vím, ale to bylo prostě jako blesk čistého nebe. Ty vole. Devátý v této RZ-tě, celkově šestý. A v tom šampionátu jsme klesli tím pádem na třetí místo, protože jsme získali pouze 8 bodů tedy. To je pruser. Russo zvítězil v této RZ-tě, no a v celkovém pořadí toho šampionátu, dvouzávodového šampionátu, jsme skončili třetí před za Russoem a Mercierem. Sami Francouzi a Finové kolem nás tady, ty vole. Ale třetí místo, bronz, ještě to není tak strašné, jak jsem si myslel. Už jsem si byl téměř jistý tím, že je po mně a nestalo se, takže fajn. Dámy a pánové, tady se budeme moci podívat ještě jednou na tu mou havárii ze zajímavého pohledu z vrtulníku. Jak vidíte, tady mi to trošku ujelo, najel jsem tam lehce na ten okraj trati a takhle mě to vyškublo. A byl jsem na sračky, skončil jsem tam někde ve stromě. To se nepovedlo, pojďme se podívat ještě z pohledu jiné kamery, jak ten můj vůz vypadal. Pravá zadní, ty vole, já jsem dojel do síle. Bez pneumatiky, jenom narávku, tak to si děláte prdel. OK, já jsem myslel, že to je možná jenom nějak, třeba nějaká puncture, jakoby, defekt lehký, ale ne, že jsem ty vole ztratil celou pneumatiku a dal jsem jenom narávku. A já jsem si říkal, že se to ovládá dost brutálně špatně, tak to je masakr. Dobrá, uvidíme, jestli tady
bude nějaká oslava. No, oslava za šesté místo asi ne, ale možná za celkové třetí místo. To by si nějaké to šampáně možná zasloužilo. Splnil jsem alespoň Raigru, ten jejich cíl, od Elonexu nedostanu ani korunu. Bohužel. Co se dá dělat? Takový je život, krutý. No ale celkově jsme si vydělali krásných 35 tisíc, takže paráda. A penízky se nám sypou do kasy. Možná se dostaneme, nedostanu se na šestou úroveň. Škoda. Well done. This is a major step in your career. You're now qualified to compete in Land Rush. Vida. OK, takže nejenom, že jsme si odemkli licenci R3 pro rally, odemkli jsme si pro Fiestu nějaký nový vzhled, ale odemkli jsme také licenci P3 pro Land Rush, čili budu se moci zúčastnit mého úplně prvního Land Rush závodu. A ty jsou údajně kurevsky těžké, zvlášť na to jakoby sim ovládání, které mám nastavené, že se strašně těžce řídí, strašně jakoby jsou přetáčivé, divoké a bude to pořádná výzva. Jak vidíte, třetí místo, takže přece jenom trocha té radosti. Doufám, že si teda naši mechanici, inženýři a inženýrka poradí s tou opravou vozu. Určitě to nebude úplně levná záležitost. Čeká nás samozřejmě ještě v Ačkové rally ten USA National Open. A pak už tady budeme mít International Rally R3, mezinárodní rally. Ale tady už asi nebudu moci jezdit s R2-kovým vozem, tady to bude chtít nějaké jiné. Tady je otevřená kategorie. Jak vidíte ty ikonky, já už asi chápu možná, co znamenají. Když je tam 0-0, tak to možná znamená, že tam nemám ani svůj vůz pro ten závod, ani žádnou nabídku od nějakého cizího týmu. A tady to vypadá, že mám jeden svůj vůz, který můžu použít, a 4 nabídky od jiných týmů. Pojďme se na to mrknout, jestli je to tak. Vůz. Ano, tady je R2. Jeden můj. A tady Team Offers. Ano, nabídky od 4 týmů, pro které můžu jet. Takže jsem to pochopil správně, konečně jsem si to ujasnil. A jak vidíte, tady už pojedeme poprvé i na jiných tratích, v jiných zemích. Máme tady Austrálii a Wales. Wow, tak na to se těším. Ale na co bych se rád mrkl, když už jsme si to teda odemkli, tak ten Land Rush. Předpokládám, že asi budeme mít zase nějaký ten úvod. Tohle bude masakr. Tady budeme samozřejmě závodit i proti ostatním jezdcům. Nebudeme závodit jenom proti času, jako v rally. Tak to bude šílené. No. Ty buginy a ty vozy, ty prý nejsou údajně nějak špatné, ale ještě tam jsou takové mini buginy a ty jsou prý neskutečně těžké. Ty tady ani nebyly snad vůbec v tom videu ukázány a myslím, že na nich začínáme. To jsou ty crosskart, ano, to jsou takové jakoby crossové káry. Buggy challenge. Máme jednu nabídku a tady máme 3 nabídky. Pojďme tady začít tou úplně první. Jsem zvědav, takže tady budu zase za žoldáka, protože nemám svůj vlastní vůz. Cože? 107 tisíc tady můžu na tom vydělat, to si děláte prdel, tak ty vole. Tak to beru. Pojďme se podívat tady na vůz. Mám tady jenom jednu nabídku, a sice od CRC Techu. Tak beru. Souhlasím. A pojďme se na to vrhnout. No necháme to stále na tu těžkou obtížnost a bez pomocníků. Ale obávám se, že to možná nebude zvládnutelné. Z toho, co jsem slyšel, teda zatím nemám absolutně žádnou zkušenost s tím Land Rushem. Tohle bude moje úplně první jízda v Land Rushi, v Dirt 4. Takže jsem zvědav. Měli bychom tady mít i spotera, který by nám měl hlásit dění okolo nás v tom závodě. Semifinále. Top 4 jezdci ze semifinále se kvalifikují pro A finále, ti zbývající jezdci se kvalifikují pro B finále. OK. Skončit první. OK. Žádné restarty vozu a zajistit si nejrychlejší kolo. OK, budu se snažit. Máme tady hodně
Američanů, Mexičanů. Tuším, že tam byl nějaký Australan, jsem se díval dobře. Fuh, máme tu trénink. Asi bych to mohl zkusit. Je tady něco jiného, nového? Vypadá to, že ne. Pojďme si zkusit trénink. Nevím, jak to funguje konkrétně. Pojďme se podívat. Reds, get ready. Ty vole. Můžu si dát i tu venkovní kameru, možná, že to tady bude asi lepší. Tak, pojďme na to. Ten výhled je dost omezený. Zatím to na rovince jde. Ale na rovince. Ty vole. Tady budou samozřejmě spousta skoků. Ty vole. Tak to je divočina. To je samozřejmě hodně přetáčivé. A hodně silné. Kdo by to byl řekl do takových mašinek? Ty vole. Ty vole. Podívejte se na to. Jeden menší skok a jak mě to totálně rozhodilo. Tak to je mazec, to je mazec. Tady musíte být hodně opatrní na ten plyn, protože ten vůz má neskutečnou sílu. A hlavně ty skoky, to nevím, jak mám zvládat. Protože při každém dopadu mě to prostě úplně roztočí. Teď ani nevím, kam mám pokračovat. Ty vole! Tak to je neřiditelné na to bez těch pomocníků. Tak jestli tady dojedu vůbec do cíle, tak to nevím. Zkusím tu jinou kameru. Jestli to možná nebude lepší. Protože tady je několik konfigurací té trati. Ty vole, ta přetáčivost mi dělá brutální problém. Nezvládám to ukočírovat ten vůz. Samozřejmě bude to chtít cvik. Ale nevím, jak si poradit. Nevím, jak si prostě poradit s tou přetáčivostí. Prostě nedokážu zatočit do té zatáčky bez toho, aniž by se to totálně nepřetočilo, ten vůz. Ono je to údajně i na volantu šíleně těžké, prý teda. Že jako oproti rally je to jako den a noc v té DDR 4, natož na gamepadu. Tady to ukočírovat je šílené, no každopádně budu si s tím muset poradit nějak. Takže pojďme se vrátit a pojďme do toho. Nevím, proč mi tak tleskají nadšeně. Fuh, nejlepší kolo 43, obávám se, že to bude hodně pomalé kolo oproti ostatním. Jsem si zašpinil ten vůz dokonce. Jsem nečekal, že ten trénink bude nějak to brát v potaz. No a tady máme ty mašiny. Fuh, dámy a pánové, vše je připraveno, mám celkem dobrou stopu si myslím asi. To bylo hodně dlouho, než byl ten závod zahájen, nicméně stalo se tak, myslím, že jsem odstartoval velice dobře. Pojďme to neposrat. Budu si hodně hlídat tu rychlost, teďka když jsem první, ať... Šílené. Myslím, že to mám rozjeto velice dobře. Tady to neposrat, tady na těch skocích, kde mě to kolikrát úplně vyškublo. Raději pomalej, opatrně na ten plyn. Yes, budu si lehký náskok. Tady to je hodně obtížná pasáž, musím... Ty vole! A je to v hajzlu. A okamžitě už můžu zamávat mým penězům od sponzora. A vlastně mám i po závodě penalizace. Jo, jak vidíte, stačí maličko a vše je úplně v prdeli. Makej, Moldo. Jsou to 4 kola. Takže ještě můžu z toho něco vytěžit, ale obávám se, že to bude... hodně obtížné. Tam došlo k nějakému kontaktu mezi těmi vozy, takže se trošičku zpomalili. Budu mít tady možná lepší rychlost. Ty vole. A tady zase ta kritická pasáž, kterou absolutně neumím. OK, třetí místo. Ale ono víc než to třetí místo. Mně sere to, že nesplníme ty cíle sponzoru. Ty vole, tak ten mě málem seštrotoval. Nevím, jestli se mi povede na jedné rychlejší kolo, asi tomu moc nevěřím. 41 není špatné. Paši, bojujte spolu a já toho využiju. Teď jsem to ale neprojel vůbec dobře. Ty vole.
Opravdu, to se s tou rally nedá srovnávat, jak je to obtížné. Ty vole! Tak. Teď jsem dostal brutální zásah od toho borce na čtvrtém místě, ale udržím si ještě tu třetí příčku. Tady teďka ti borci na prvních dvou místech zachybovali. Útok! A je to v hajzlu. Riskl jsem to, zaútočil jsem a je po závodě a jsem poslední. Za jedno kolo už nemám šanci to stihnout dohnat, takže se jenom kvalifikuju pro to B finále. To je dobré, že se z posledního místa kvalifikujete pro finále. Sice B finále, ale pořád tomu můžeme říkat finále. Tady už mi nezbývá nic jiného, než totálně riskovat, ale podívejte se, už mají brutální náskok, takže určitě nemůžu být lepší než, řekněme třeba sedmý. Na čtvrté místo se dostat nemůžu. Tak takhle neslavně skončí můj úvodní závod v Land Rushi, ale alespoň jsem si to trošku osahal. Ty vole! Ne! Jeď! Šesté místo. To samozřejmě. Osmý, protože mám ještě penalizaci samozřejmě, no. Tak, to nám končí velice dobře. Paráda. Pojďme se krátce mrknout na replay, alespoň na část. Začalo to tak krásně, ale stačí málo a můžete veškerému dobrému výsledku zamávat a rozloučit se s ním. No co se dá dělat? Pojďme pokračovat, měl bych být tedy v tom B finále. Alespoň nějaké ty body získat. Musíme bojovat teď o svou čest. A budeme muset hodně opravovat svůj vůz, protože ten bude asi sešrotovaný. Ty vole. Mám také 30 minut jako u rally? Asi ano. Takže pojďme opravit vše, co můžeme. Ty vole. Tlumiče. A tak dále. Také to vyčistíme. A stihli jsme to v limitu 26, takže paráda. Takže pojďme potvrdit opravy. Fajn. Zadarmo navíc. Co víc si přát. No a teď pojďme ten druhý závod odjet co nejlépe. Maximální soustředění. Ten start se mi minule povedl, takže pojďme to neposrat. Yes, odlepil jsem se celkem dobře. Paráda, hnedka první místo po startu. Ty vole. A... Nenadlouho. Teď se mi to ale povedlo projet dobře, tu zatáčku. Ty vole, ty skoky mě zabijou prostě. Tady to finále je na 5 kol dokonce. Zkusím jet prostě s maximální opatrností. Raději trošku pomalu, ale s maximální opatrností. Protože myslím, že ztratíte mnohem víc nějakou kolizí, havárií, roztočením se, než tím, že projedete tu pasáž třeba pomalej. Ty vole. Zrovna jsem o tom mluvil a jedu jako ďábel. Ono stačí i lehký kontakt a okamžitě vás to roztočí. Tam frajer po vnějšku zaútočil na to první místo a dostal se tam. Já tady budu mít ale vnitřní stopu, takže... No, nepovede se mi to. Ale jsem druhý a to je důležité. Hlavně nenajíždět na ty okraje. Kontakt. Fajn. Stále druhé místo. Ty vole! A je to tady. Tak z toho už se asi nevyhrabu.
Jak jste mohli vidět, opět úplně droboučký kontakt a posralo mi to celý závod. To si nedovedu představit, že by se ten závod jel na více kol. Opatrně. No skutečně se vám to může znát, že to je třeba jednoduché, ale zkuste si to, opravdu to je šílené. Možná, že na to gamer nastavení to bude takové arkádovitější a bude se to řídit jednoduše, ale na to sim nastavení a bez asistentů, bez jakýchkoliv pomocníků a kontroly trakce a všeho možného, co mám vypnuté, je to totální masakr. Ti první dva jestli si vybudovali krásný náskok. Od toho třetího místa dále už je tu mezera, ale pokusím se jí stáhnout. Ono to zní pěkně, že jsem třetí, ale já ve skutečnosti nejsem třetí, protože my bojujeme jakoby o nižší příčky, protože jsme v tom B finále. Tady opatrně, ty vole, tak ten mi to tam navnitřek hodně poslal. Tady nemá smysl jakoby jezdit nějak příliš v rukavičkách, protože oni jsou taky agresivní jako a dost hodně. Takže se s váma nějak nebudou párat. Poslední kolo, dámy a pánové, poslední kolo. Ne, ty okraje. Ne. Trošku jsme stáhli ten jejich náskok, to je pozitivní. Ale to je tak vše. Myslím, že dokonce závodu už se mi nepodaří. Ty vole! Teď už jsem si byl jistý, že mě roztočí tím nárazem. On útočí všude, kde může, povnitřku, povnějšku. Teďka do mě napálí na brzdy. Přesně to jsem věděl. Možná, že budu mít ale lepší výjezd. Pojď. Yes! Třetí místo. Beru. Na to, že se s tím teprve seznamuju. A na to, jak je to těžké, tak beru třetí místo, zvlášť po tom prvním závodě. Takže samozřejmě celkově to je 11. příčka, protože jsme bojovali od 9. místa dále. Jak můžete vidět právě tady. 12 bodíků do šampionátu. To myslím, že není nikterak špatné na ten úvod. Samozřejmě bude co napravovat, co vylepšovat. První byl tedy Green s 25 body, Curtis a Hunter na třetí pozici. Alespoň nějaké peníze? Nedostanu, co? Ty vole. No, jak vidíte, snížila se nám jakoby ta spolupráce s tím týmem, ty vztahy mezi námi na dvě hvězdičky. Vůbec se nedivím, asi jsme je trošičku zklamali. Peníze taky mizerné, protože jsme skončili prostě na špatném umístění a ještě navíc musíme zaplatit tomu týmu, takže jsme z toho vydělali jenom nějakých mizerných 5000. Ale peníze jsou peníze. Navíc jsem se dostal na 6. úroveň, takže fajn, alespoň něco pozitivního z toho bude. Myslím, že bychom měli stihnout ještě ten závod v Kalifornii, takže pojďme na to. Fuh. Jako asi tady bude se tady dát vydělat slušné množství peněz, ale samozřejmě budete muset se pohybovat na té špici, protože za nějaké 9., 10., 11. místo, jak jste mohli vidět, moc peněz nezískáte. Závod číslo 2. Tentokrát v Kalifornii. Opět nám to tady ukazuje, že to budou stejné pravidla jako v tom předchozím závodě samozřejmě. Pojďme se dostat do A finále. To by byla paráda. Možná, že ten závod teďka zkusím s tou druhou kamerou. I když nevím, jestli to teď riskovat, když už jsem si zvykl na tu vnější kameru. Pojďme tady na závod. Tentokrát jsem teda uprostřed smečky. Takže očekávám, že to bude hodně těsnější a chaotičtější, ale povedlo se mi zase dobře vystartovat. Ty starty mi nedělají problém. Tam jsem na tom většinou celkem dobře. Ty vole! Takové miniskoky. To je snad možná ještě horší než nějaké ty velké. Protože vás to rozhodí mnohem více.
Opatrně, vůbec neznám tu trať, takže netuším, kam mě to vede. Navigátora tady také nemáme. Doleva nebo doprava? Ty vole, doleva. Ale ideálně se vyhnout těm pneumatikám. A Gero na druhém místě, Braddock třetí. Po prvním kole jsme tady ve vedení. A to se může velice rychle změnit. Ty vole. A Gero je těsně za mnou, potom už tam je celkem mezera. Tady to asi možná bude chtít ruční brzdu. Jako musím říct, že je to super, jako je to strašně obtížné, ale je to super a kurva, tady je zase ten problém. Jakmile se dostanete do toho přetáčivého smyku, tak to je totální pruser, protože okamžitě ztratíte strašné množství času. Naštěstí jsme měli náskok, takže druhé místo není vůbec špatné. Zatím, a jsem stále na dosah Agerovi, takže můžu ještě zabojovat. Teď tady budu mít lepší výjezd z té pasáže a dostávám se zpět na první místo, ale okamžitě přetáčivý smyk a okamžitě pruser. Každopádně první čtyři borci se dostávají do finále A. A z druhého místa samozřejmě to platí také, takže zatím pozitivní závod, pozitivní, ale pojďme to nezakřiknout, poslední kolo. Na vnějšku mám Agera. Kontakt. Letmý kontakt, jenom lehoučky. Znova útok na vnitřek. Tentokrát raději zvolím opatrnost. Raději druhý, než nějaká kolize a skončit poslední jako víte kdy. Teď možná by to mohlo vyjít. Yes! Paráda. Jako ono ve své podstatě je úplně jedno, jestli skončíte první, druhý, třetí nebo čtvrtý, když se kvalifikujete, ty vole, podívejte se, kolik bláta je na mě. Protože hlavní je dostat se do toho finále, kde teprve se bude bojovat o ty pozice, takže takto. Takže pojďme dále. Finále. Yes! Musíme trošku i vylepšit ty vztahy mezi tím naším týmem. Protože to nebude dobré, podívejte se, hodně zasviněné to auto a i lehce poškozené, nicméně zdá se, že ne nějak výrazně, takže pojďme to opravit, vyčistit, pouhých 5 minutek to zabere, takže úplně v pohodě, vše stihneme bez jakýchkoliv časových penalizací a můžeme se vrhnout na finále. Budeme startovat tady na vnějšku, to se mi nelíbí, takže budu muset znovu vystartovat co nejlépe to bude možné, tyhle úplně až na vnějšku. Očekávám, že znova Agero bude ten, se kterým bude nejtěžší práce. Tentokrát jsem ale, no, vystartoval dobře. Znovu mi to vyšlo. Ty vole. O vteřinku později, kdyby do mě narazil, nebo dříve respektive, tak už jsem se roztočil asi. Agero znovu na špici. To je skutečně velký borec, na kterého si budeme muset dávat pozor. Už si pomaličku zvykám prostě na to chování toho vozu a na to, jak musíte zacházet s tím plynem jemně a se zatáčením a podobně. Samozřejmě všechno je o zvyku. 42, to první kolo, to není špatné. Ty vole, útok od Agera, velice dobrý útok. Málem ho to ale stálo život v uvozovkách. Málem ho to katapultovalo, ale nakonec to ukočíroval. Tady už se samozřejmě bojuje o pozice, takže tady není jedno, jestli skončíte první, druhý nebo třetí. Jako v tom semifinále, tady už se jede o všechno, o body, o peníze. 34. Druhé kolo. Jedeme tak jako v tom prvním závodě na 5 kol v tom finále. Takže mírně delší ten závod. Hajzl mě roztočí, ne, ještě jsem to ustál.
I když jsem s tím moc nepočítal, že to vyjde. Ale povedlo se. Tady bude asi znovu útok. Ne, ne. Tentokrát nezautočil. A Garo si drží druhou příčku, ale těsně za ním je Bryce. Potom je tam až mezera. Neboj, neboj. Teď mě to rozhodilo pořádně. A Garo se nám propadá lehce. To je jen a jen dobře. Stále první místo. Jsem spocený až na prdery, protože tady skutečně každá maličkost může znamenat konec závodu. Nebo respektive konec nadějím na nějaký dobrý výsledek, když už ne přímo konec závodu. 33, zase další solidní kolo. A jsme v posledním kole, dámy a pánové. Teď to neposrat, mám náskok. Nevím kolik, ale mám náskok. Neukazuje se mi mezi čas 4 sekundy, to je paráda, takže když to nějak výrazně neposeru, což jsem právě teď udělal, tak by to mohlo dopadnout dobře. Ale raději opatrně. Dámy a pánové, to by mohlo a to by mělo vyjít. Už jsme na cílové rovince. Ty vole. Yes! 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 Tak po 11. místě v tom prvním závodě tentokrát vítězíme, tak to je krása, to by mělo výrazně ano pomoci i celkovému pořadí toho šampionátu, protože jsme povyskočili z 37 body na třetí místo, podívejte se, jak je to tam vyrovnané, 38, 37, 37, 36, 35, skutečně to bude ještě zajímavé, celkově tady v tomto závodě na prvním místě, fajn, pojďme se podívat, který jsem ve světě, mezi v porovnání s ostatními lidmi, 4203, 33155, dá se nějak podívat rychleji na první místo, aniž bych musel jakoby scrollovat těch 4000 jezdců, mě by zajímal ten čas úplně, jaký se tady dá zajet, more options, ano, go to top, ok, pojďme se dostat úplně nahoru, 30, ještě o 3 sekundy, ty vole, to už je skutečně výkon, nevím, co znamenají ty štíty u těch men některých lidí, protože ne u všech jsou. To by mě zajímalo. OK. Zdá se, že mi to tady nějaká vysvětlivka neukáže, takže můžu se jenom domnívat, co to znamená. Každopádně to bude vše pro tento díl pomaličku, dámy a pánové. Tady se ještě oslavíme to první místo a těch 25 získaných bodů. Samozřejmě získáme i nějaké ty penízky. A vylepšilo se nám tedy i ten vztah s týmem. Podívejte se na to! 32 tisíc získáváme, 85 tisíc jsme získali prize money za to první místo, ale týmu samozřejmě musíme odevzdat velkou část, 50 tisíc z toho. Takže je to mnohem menší, než kdybych měl vlastní vůz, ale i přesto je to hodně slušná částka a budeme si moci dovolit třeba nějaký vůz nebo nějaké vylepšení další. No a čeká nás ještě poslední závod v Kalifornii, který rozhodne o tom šampionátu. Nicméně na to se vrhneme v příštím díle, dámy a pánové. Pro tento díl to bude vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Pište do komentů cokoliv, co vás napadne. Díky za všechny vaše lajky, za všechny vaše komentáře. A pokud jste se ještě nestali mým odběrateli a uvažujete o tom, budu vám strašně vděčný, když kliknete na ten magický čudlík v uvozovkách a stanete se mými odběrateli. Pro tento díl to je tady vše, mějte se hezky, no a brzy zase u dalšího dílu, naviděnou, naslyšenou.